Vyjď na další! Na další! A dorážíme! Rozběhni, to je hotovo, je mnoho, hej, tak to nejpozadě! Dobrý, jo? Vždycky to! Jo! Čižáno dálku. Předu to, pan Žive! Jdeme po většinou, jdeme to! Strašitě! Jo, jedno! Podrž to, podrž to tam! Vyvačkej, vole! Vyvačí čeho si tak! To není hokej, ty vole! Dobře, jde! Dobře! Jdi, jdi, jdi! Dobře! Hezky! Podrž to tam, podrž to! Já si poradím. Takže vážení přátelé, v 89. minutě dostává žlutou kartu hráč hostí číslo 12. Filip Pel a byl odpískán pokutový kop. Takže to... Takže jako správný kapitán Bronislav Majer, číslo 10, SK Strážov, Sokol Štenovice, 2-0! Takže vážení sportovní přátelé, viděli jsme sportovní drama až do konce. Takže domácí SK Strážov poráží hosty Sokol Štěnělice 2-0, když branky za domácí dával v 65. minutě Ondřej Uroba a 90. promíně pokutový krok kapitánuška Brunia Majer. Takže našim chlapcům děkujeme za obětavost a bojovnost, že by se to štěstí přiklonilo a můžou být hrdí, že porazili mužstvo, které je na druhém místě v tabulce. Takže sám a vítězům čest poraženým. Takže chlapci ze Štěnovic, netrochujete, vy máte bodu dost a my potřebujeme, takže jsme spokojení o Varla. Francii bude rád. Veno!